čím žila Plzeň v lednu přesně před 11 lety. Co nabízí pohled do zpravodajských archivů? Kromě lehkého úsměvu nad nedávnými módními trendy, nad značkami aut, která už ulice Plzně dávno nekřižují. Pojďte si s námi zavzpomínat. Začíná Plzeňská kronika. Začátek nového roku je tradiční čas vzpomínání na ten rok předešlý. Možná už se ani nevzpomínáte, co se všechno stalo loni. Pojďte si teď připomenout, na co vzpomínali Plzeňané přesně před 11 lety. Co se vlastně stalo v roce 2006 v západočeské metropoli? Smetanovské dny lákají rok od roku více návštěvníků. Zásluhu na tom má pestřejší dramaturgie festivalu, který už dávno není zaměřen jen na interpretaci děl Bedřicha Smetany. Do současné podoby festivalu se vejde jak vážná hudba, tak i alternativní žánry. Dalším ročníkem pokračoval filmový festival Finále. Proběhl v jediném zbývajícím plzeňském kině Elektře. Spokojení diváci i filmoví tvůrci mohli načas zapomenout na otázku, která se v posledních letech nad festivalem vznáší. V Elektře nebo někde jinde. Ať tak či onak, české filmy se točí dál. Květnové oslavy svobody mají svůj pevný rámec. Vojenská technika a uniformy, konvoje historických vozidel, bojové ukázky, oficiální akty připomínající osvobození Plzně za druhé světové války. Rok co rok se opakuje tento scénář a rok co rok se na tuto akci těší tisíce lidí. Hlavní část programu se tentokrát odehrávala před peklem. Pomohlo to i návštěvnosti Petnova muzea. Já si myslím, že za ten rok jsme dosáhli poměrně velkého úspěchu tím, že jsme vešli ve známost a že jsme oslovili opravdu pamětníky a i tu nejmladší generaci, která nás navštěvuje. Populární historický víkend se tentokrát přesunul do prostoru u kostela svatého Jiří v Doubravce. Vynutila si to rekonstrukce dlažby na náměstí Republiky, kde historický víkend obvykle probíhá. Diváků přišlo i tak hodně. Po 2 letech se opět konala loutkářská přehlídka Skupova Plzeň. Do divadla Alfa přijeli všechny přední loutkářské soubory z České republiky. Jako obvykle se mezi nimi neztratil domácí soubor, který, jako obvykle, získal nejvyšší ocenění. Připomínat příznivcům divadla, jazzu, folku a country, že o prázdninách se koná festival na ulici, je nošením dříví do lesa. Také letos si mohli Plzeňané vybírat mezi známými interprety a skupinami. Dokázal by si spočítat, s kolika kapelama a v jakém složení si hrál v Plzni? Hele, já si myslím, že jich 7 určitě bude různých. Jo. Čili je to docela zajímavý, doufám i pro Plzeňáky. Po 4 letech byl znovu otevřen pro úplný provoz Most u Jána. Stavba probíhala opravdu velice dobře, musím pochválit zhotovitele. Byl dodržen harmonogram, jak finanční, tak vlastně termínový. Stavba opravdu proběhla velice v pořádku, akorát bylo drobné narušení, jsme se obávali, když přišla nějaká menší povodeň, tak zrovna to bylo v průběhu prací, kdy se pracovalo na vlastně nosné konstrukci, takže jsme měli obavy, ale i tento problém jsme zvládli, myslím, velice dobře. Plzeň navštívil prezident Slovenské republiky Ivan Gašparovič. Nebylo to asi tak úplně náhodou, jak prozradil při krátkém rozhovoru. Po opýtaní sa mňa, či do Plzně pôjdem, tak som povedal, samozrejme, Plzeň tak trochu poznám a veľmi rád sa vrátim, pretože tu poznám aj niekoľkých ľudí a dokonca mám tu aj príbuzných. Mezinárodní festival divadlo přivítal kromě špičkových českých souborů i přední evropská divadla. Každoroční konfrontace různých divadelních stylů a žánrů nabízí příznivcům divadla zajímavý pohled na současnou divadelní tvorbu. K tomu patří i projekty na různých veřejných prostranstvích. Zajímavým doplňkem byla tentokrát soutěž sochařů, kteří v prostoru u Ježíška vytvářeli díla z písku s divadelní tematikou. Na slavnostním zasedání vědecké rady si Západočeská univerzita připomněla 15 let své existence. Univerzita patří k nejdynamičtějším vysokým školám v České republice. Byl zprovozněn poslední úsek dálničního obchvatu kolem Plzně, tunel vedoucí vrchem Valík. Uzavřelo se tak více než 10leté martýrium, které komplikovalo dopravu v Plzni.
Dnešní den se stane jedním z dalších významných dat ve staleté historii našeho města. Zapíše se do naší historie jako den, kdy se Plzeň skutečně oddechla. Jako den, kdy se obnovila tradiční obchodní stezka Regensburg-Praha, odpovídající dnešním životním podmínkám a dnešním standardům. Po roční rekonstrukci se na severní straně náměstí Republiky objevila nová dlažba. V archeologickém průzkumu si přišli na své historici. Kromě několika vrstev starého dláždění, které sahá až do 14. století, zkoumali i kosterní pozůstatky z bývalého hřbitova. Po zprovoznění parkoviště před radnicí na některých místech použitý materiál začal praskat, ale zlepšená technologie nedostatky odstranila. Ustavující zastupitelstvo města Plzně vzešlé z říjnových komunálních voleb zvolilo primátorem Pavla Rédla z ODS, která přesvědčivě zvítězila v komunálních volbách. Zastupitelstvu i v radě se vedle známých tváří objevily i nové. Poprvé v novodobé historii pracují všichni členové rady města Plzně na plný úvazek. Ke konci roku 2006 se centrum města jako obvykle přihodilo do vánoční výzdoby. Vánoční strom a trhy připomínaly blížící se svátky. Scházelo jediné, zimní počasí a sníh. Stejně jako na většině území České republiky jsme se jich bohužel v Plzni nedočkali. Tak snad to vyjde letos. Všechno nejlepší v novém roce. A všechno nejlepší přeji i já. Na viděnou příští týden u dalšího dílu Plzeňské kroniky.